To, co je důležité říct, tak interaktivní případové konference se často používají právě jako takové setkání lidí z více oborů. Nejčastější je, že třeba orgán sociálně právní ochrany dětí v nějaké jakoby složité situaci, kdy potřebuje řešit situaci dítěte, tak vlastně svolává setkání, kam si přizve další odborníky, častokrát právě i školy, někdy i lékaře, často různé služby sociální, ty samotné rodiče a právě často byla snaha, aby na těch setkáních mezioborových a případových konferencích byly přítomné také děti. Problém samozřejmě takových setkání a případových konferencí, které se hodně jakoby točí kolem těch odborníků, tak byl ten, že to pro to dítě nebylo úplně prostředí, kde by se třeba cítilo dobře, nebo kde by mělo odvahu říct, jak věci vidí, co vnímá za problém a podobně. A interaktivní případové konference jsou taková v podstatě jako trošku jiná metoda klasického toho setkání, kdy vlastně to setkání se celé točí v uvozovkách kolem toho dítěte. To dítě je ve středu toho setkání a volí priority, o čem se bude vlastně jednat, co bude ten problém. To dítě má hlasovací právo třeba o tom, o čem se teď budeme bavit, úplně stejně jako ti dospělí, dokonce ho má prioritní, to znamená, nikdy bychom na interaktivní případové konferenci neměli řešit téma, které si dítě neodhlasuje. A to, co je jakoby hodně důležité, je, že vlastně tahle metoda vyžaduje jako velkou důvěru v dítě a v jeho schopnost vnímat to, co se v jeho životě děje a také to, že dokáže vlastně společně s těmi dospělými hledat ta řešení. Proč je to důležité? Je vlastně to, že ve chvíli, kdy je to dítě jako součástí toho řešení, tak je větší šance, že se ty věci prostě nějakým způsobem budou posouvat. Tohle setkání může vytvořit jakoby formální i neformální síť. Tam vlastně smyslem je, že v nějaké skupině, která na to bude připravená, pod vedením nezávislého facilitátora, člověka, kterého prostě neznáte a je to jakoby trénovaný odborník, který umí vlastně vést to setkání a dávat prostor všem tak, aby jsme se dostali k řešení, tak je jakoby možné si říct, co je vlastně ten problém, pojmenovat si ty perspektivy těch jednotlivých účastníků a říct si, co vlastně může vést k tomu řešení. A častokrát v té skupině to bývá právě orgán sociálně právní ochrany dětí, škola, rodina, můžou tam být i přátelé třeba těch dětí, nějaké podpůrné osoby, sociální služby, které zase můžou nabídnout další rozměr pomoci a podobně. A důležité je, že na tohle setkání se vlastně připravuje to dítě. Většinou je to tak, že existuje někdo, komu říkáme organizátor a průvodce dítěte a tenhle ten člověk vlastně s tím, kdo to inicioval, což klidně může být třeba i škola, se potká a pobaví se vlastně o tom základním důvodu, proč chceme takové setkání svolat a kdo si myslíme, že by bylo fajn, aby se ho účastnil. Potom ale ten, kdo vybírá ty účastníky, kdo tam má být a proč, je to dítě. Samozřejmě pro toho průvodce, když se s tím dítětem bavíte, tak je důležité mu vysvětlit, jakoby, co je ten problém, proč je třeba dobré, aby tam někdo byl a někdo naopak nebyl. Ale nikdy jakoby, to není tak, že když si to dítě výrazně někoho nepřeje, může to být i třeba jednoho z rodičů, když jsou to nějaké jakoby, situace porozvodové, tak samozřejmě jakoby respektujeme a to dítě dopředu vlastně ví, jak budou ty otázky zaznívat, na co se budeme zaměřovat a část té práce, kdy vlastně na velké flipcharty na stěnách mají třeba napsat ti účastníci, co si myslí, že je teďka aktuálně pro to dítě ohrožující, co si myslí, že by to dítě potřebovalo. Zároveň se tam hodně jakoby řeší, co jsou silné stránky toho dítěte, co u něj funguje, na čem můžeme stavět. Tak třeba tahle ta celá fáze probíhá tak, že to dítě si vybere svou oblíbenou hudbu, ta tam hraje, ti lidé chodí prostě po prostoru, jsou tam u toho různě vylepené obrázky, které si to dítě vybere,
Třeba menší děti si můžou vybrat i zasedací pořádek, takže jim rozdáme figurky se zvířátky a oni můžou říct prostě podle různých jakoby, těch konstelací, jak to třeba jakoby s kým mají. Takže jakoby je tam pak možnost využít různou hravou formu, jak děti prostě od nejmenšího po nejstarší věk vlastně zapojit. A důležité je, že vlastně na takové setkání vy musíte připravit jak ty děti, tak ty dospělé. Proč je důležité připravit i ty dospělé, je to, že vlastně někdy pro i třeba sociální pracovníky nebo i samotné rodiče je těžké přijmout to, že třeba dítě bude rozhodovat o tom, co dneska budeme řešit. Nebo že je důležité, aby dítě souhlasilo s navrhovaným řešením, protože prostě pokud s tím nebude souhlasit, tak se nic jakoby nepohne. Někdy je strašně dobré, když třeba bývala různá setkání k nějakým jakoby školním problémům nebo třeba záškoláctví, že se tam vlastně až na té interaktivní případové konferenci to dítě po té přípravě s tím průvodcem a třeba za pomocí i různých příběhů a obrázků dokázalo jakoby otevřít v tom, co je ten reálný problém, co vlastně zažívá, co je zatím. A samozřejmě potom se podle toho daleko lépe hledali ty cesty, co by mu prostě mohlo pomoct pro to, aby se ta situace zlepšila. Takže tohle je metoda. Já mám potom v té literatuře doporučené odkaz na jedno video, které právě v IQ Roma servisu dělali kolegyně, kde tak nějak jakoby hezky vysvětlují, co to vlastně je. Interaktivní případová konference, jsou tam i nějaká další videa právě k té práci, k těm různým metodám sociální práce s dětmi, které podle mě mají vlastně velký potenciál k využití i na školách. Protože já si třeba myslím, že ve chvíli, kdy víte, že vám přichází třeba romské dítě do třídy a začnou se tam jakoby objevovat nějak první náznaky toho, že úplně jakoby nebude všechno fungovat tak, jak byste potřebovali, tak si myslím, že je to jakoby výborná příležitost zavčas svolat třeba takovéhle setkání, iniciovat ho za pomoci ostatních odborníků prostě zkusit jakoby nastavit ten plán, jak to udělat, aby to dítě třeba zapadlo do toho kolektivu nebo fungovalo v té škole tak, jak potřebujete. A nebudete na to sami. Tohle je vždycky vlastně podle mě pro ty jednotlivé odborníky největší úleva, že vlastně zjistí, že nejsou na to sami, ať už jsou to ty ospody nebo ty školy nebo i ti sociální pracovníci z různých dalších sociálních služeb. Takže tohle mi přišla jako jedna z možností, která třeba není ještě úplně známá, úplně využívaná a je vlastně fajn se jí nebát třeba vzít i do toho prostředí školy. Tak. Já jsem si tady dovolila dát pár nějakých jakoby odkazů, ze kterých jsem sama čerpala. Jsou to většinou jakoby nějaké analýzy, nějaké strategie, jsou tam i nějaké odborné publikace s tím, že potom různé zajímavé informace a případně i projekty, které můžete zjistit, zda se realizují i ve vašich lokalitách, podle toho, jakoby, kde jste, tak jsou třeba na webových stránkách Agentury pro sociální začleňování, která vlastně se věnuje v nejrůznějších jakoby, projektech a akcích a aktivitách jakoby těm tématům, ať už jakoby vzdělávání, zaměstnanosti, bydlení. Takže tam lze najít nějakou inspiraci, případně třeba zjistit, jestli u vás nepůsobí jakoby nějací odborníci, kteří by vám mohli pomoct.